No tak jo, borci, no tak jo, borky, my jdeme zpátky do hry, zpátky do Bradavic, kde máme poslední hlavní kšeft, nebo ne poslední hlavní kšeft, ale máme tady jeden jediný hlavní kšeft, na který se dneska podíváme. Máme se vydat tady směrem na sever, promluvit si se Sebastianem u rozhledny a uvidíme, co se bude dít dál. Nemám žádný plán, nevím, co se bude dít. Hledáme místo dalšího strážce, který by měl být někde na mapě, ale ještě jsme nezjistili kde. Jenom víme, že skřeti staví nějakou obrovskou vrtačku, aby se asi mohli provrtat do nějakého trezoru. No a my se jdeme podívat za tím Sebastianem. Uvidíme, co dál. Tady je nějaký neslavný nepřítel. To nevadí, to nevadí. Pak se na něj kouknem. Počkáme tady, asi přijde až v noci. I thought my owl might pique your interest. Čau Sebastiane. Já vás zase ze začátku videa, jako vždycky poprosím, nezapomeňte dát odběr na tenhle kanál. Díky moc, nebudu se moc vykecávat, já to vždycky hrozně zdržuju. Takže díky, no a my jdeme na to. And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby, surrounded by Ranrock's loyalists. Do you think there's a connection to the triptych? I've no idea, but perhaps they're searching it, the way they did Rookwood Castle and Isidora's Manor. How do we want to handle this? We need to see what they're doing, but let's not draw their attention. Very well. And I still have that rune symbol we found on the triptych. If there is a connection, I suspect we'll see that symbol again. After you. After you. OK. Nemáme koště, ale ne. Ale ne, musíme jít pěšky. Jdi ke vchodu do dolu. Už tady vidím ty skřety. Říkám tohle to incendio a to na nikoho nefunguje. Arresto momentum. S tebou si zatančím. Teď jsi byl nějaký moc silnej. Expelliarmus, tady hodíme po něm jeho vlastní zbraň. Báda. Dobré. Vypadá to, že bude klid. Ještě jeden někde. Kde? Tamhle vzadu. Bombarda. Expelliarmus, vezmeme jeho zbraň a hotovo. Hotovo, nebudeme se s tím vůbec pádat. Tak, vybereme tady truhlu. Máme splněný kemp. Ještě nebyli, to vypadá. Dobré. This is going well. We make a good team. We do at that. Once again, we could fight our way through. Další skřeti. Ale ne. Ježiš. Rebelio. Vlastně. V nejtěžší situaci udělat rebelio. Fun is a relative term. It is. And that was relatively fun. Dobré, kemp je splněný. A kde je ten vchod? Kde je vchod do dolů? Co tam najdem? Vyhlídkový důl. For better or for worse, we're in. Další skřeti.
Bombarda. This mine looks like a tomb. It was closed off accident. Hrobka. Now I see Ta why. hrobka. Tady, házím po vás všechno. Co máš? Incendio, jedno bombarda. Piliármu, hodíme po něm cizí zbraň a hotovo. Too many. Hotovo. They definitely think there's something here they want. Tak vezmeme tady krabicu. Dáme na ní Levioso. Teď už se dostaneme i vejš. Vejš i dál. Could be the hairy legs. Chybí nám naučit se poslední kouzlo, dámy a pánové. Takové to slavné Avada. Vytvoř Harryho. Tady budeme potřebovat repáro. Pravit most. Dobré. Pět ze 100 pavouků, to už je poslední stage. Přejeme ještě 75 pavouků v této hře. To zvládnem. Už jenom 73. Tak jsme skoro level 32. Což je ale ne. Rychle. Lumos. Dobré. Dobré, mále mě to sežralo. Socha Maguára, no super. Jsem nečekal, že dneska najdu sochu Maguára. Dobře. I think we're going to be a bit distracted from runes for a moment. We have another fight on our hands. Tak jo, borci. Tady po něm hodíme jejich zbraně. Tomu budeme muset trochu pomoct. Chce utéct. Dobré. Dobré. Super práce. Bombarda, jeden pavouk, krásný. Myslím, že skřety už nepotřebuju, že skřety už jsme porazili maximum. Bombarda. Dobré. Krásná, čistá práce. Ještě tam nějaký týpek. Ultinu na něj. You're not a bad chap for a Slytherin. For a Ravenclaw, you certainly have a lot to learn. To hledáme. Čekáme. To se vždycky hodí. A teď. Tady spálíme toto. Vezmeme si tu kostku. Uděláme na ní Levioso. Musíme se dostat sem. Aha. Tady potřebujeme trefit ty symboly. Jeden, druhý je tamhle a třetí.
Kde je třetí symbol? Tady je. Wasn't expecting that. Otevřeli jsme to? Otevřeli. Super. Revelio. Co tu máme za dopis? What do you have there? A journal entry by Isadora. Sebastian, Hello? I think I found Unravel something. more of this A mystery. canvas piece. Brilliant. Our efforts Něco? weren't in vain after all. Still, something about this place feels odd. If the triptych led us here to find this bit of canvas, we can probably assume that Isadora Morganach was here. She seems to have been everywhere. But if she was using the Undercroft and the cellar beneath her manor in Feldcroft, why would she create this space? And why hide it behind cryptic rune symbols? And ancient magic that no one but you could see? Isadora and Percival Rackham, another of the keepers, could see traces of ancient magic too. Rackham? I haven't heard his name before. His are some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how this magic should be used. This is all rather baffling. Let's take the canvas back to the triptych. Perhaps the answers are there. This place is odd, to be sure, but I'm fascinated by it. Now, for the trek back out of here and to Hogwarts. Musíme zpátky, jo. Unless we can find another passageway to the Undercroft. Let's have a look around. Musí být nějaký jiný průchod. Já myslím, že ho vidím. Takže další hlavní úkol splněný, už jenom 7 hlavních úkolů. To by bylo fajn. It has to To by fit. bylo fajn. Musí se to tam vejít. OK, dáme to sem, Please máme tell me you 2. recognize the location in this bit of canvas. The good news is I do, in fact. And the bad news? We're in for more trouble. Další potíže, I jo. know that coast. Ranrock has taken over a huge mine in the surrounding area. Marrenweem has suffered for it. It's as bad as Feldcroft's become. Should we head there now? We should wait. Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. I may know someone who could help us get ahead. Who is that? A friendly goblin. He wants no part in Ranrock's fight. A friendly goblin? You know, goblins cursed my sister to shut her up. Said she should be seen and not heard. I do, but not all goblins. Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Have you forgotten the mine we just went through? No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? Perhaps your uncle was right about you. You don't know when to stop. Oh, I do know when to stop. Unbelievable. Quest splněn. Už jenom 7 hlavních úkolů. Každopádně, co tu máme dál? Nemáme tu nic. 3 další části, já bych řekl, že nám za chvíli napíše pan Fig. Já bych to viděl tak, že se kouknem třeba někam. Někam random. Máme obě prohledaný. No, já bych rád šel sem. Asi. Tak čus, Sebastiány. Hele, další upgrade na koště. Budeme moct lítat rychleji. Jdeme do prasinek. Hej. Pomůžu si s portrétem v komnatě s mapami. Necháme tomu chvíli ještě. Budeme nejdřív do prasinek. Nebe je limit. Další upgrade na košťáka.
Budeme moct lítat ještě rychleji. Hello again. Wonderful to see you. As before, I've arranged a special price on the broom Za upgrade 4 for you. tisíce, no jo, dám to, You'll be hele. thrilled with that broom. Jako I moc se mi promise you. nechce. Teď bych to viděl tak, že půjdeme identifikovat předměty, to jsem měl udělat už předtím teda, ale to je jedno. This may sound presumptuous, but You'd like me to report back with even more flight details? you know me well. I feel I'm almost there. I just think I can improve broom flight a bit more. Miss Ray's is running a time trial at the South Coast course. Jižní Not pobřeží, ideal, jo. really. What with rumours of Ranrock's lot and Ashwinders infiltrating the place. However, if you're flying high above them, you should be all right. I think. Nemám z nich strach. I'm not worried, Mr. Weeks. I'll see if I can find Imelda. I hope you are able to complete these trials. I have a feeling this final upgrade is going to be a Poslední sweet vylepšení má pro mě, jo. OK, to bude za kolik? Za 200 tisíc? What are we looking for today? Nehledám nic, jako rád bych prodával, kamaráde. Hope to see you Ale again. musím proto něco udělat. Musím proto jít do Bradavic. Do tajných komnat. Komnata nejvyšší potřeby. Tady. Identifikovat předměty. Dobré, něco lepšího, hele. Dostali jsme i něco lepšího. Koukneme sem, rukavice asi samý horší. Na tvář. To je taky horší, to nechci. Stejný, poškození incendio, confringo. Necháme si confringo. Hej. Tohle je horší. Tady máme nějakou šálu, to taky ne. Tady to je lepší, nový hábit. Ten je hezký. Máme nový hábit a tady to je až na 32, ale stejně je to horší, než mám teď. Tak jo, jdeme všechno prodat zpátky do prasinek. Zpátky tady k pánovi. A ještě máme nějaký čas, takže se vrhneme na další hlavní misi, půjdeme do té komnaty s mapama. A oni nám řeknou, kde je další zkouška. Ale já se bojím, že už to bude v té jižní oblasti. Nice to see Dobrý you. den, pane, jdu prodávat. Nakupuješ nebo prodáváš? Tak já prodávám. 90. Už se mi to ani nevyplatí, jako nějak ty věci prodávat, když za každou dostanu 90 galeonů, mám 15, tady za to jo, ty zlatý, za to je 200. Ale ty modrý ještě docela ujdou. Ale prodávat za 60 se mi už moc nevyplatí. Hope to see you again. Každopádně, kluci, jak jsem říkal, my se jdeme podívat do té komnaty s mapama, protože jo, mám nějaký, mám nebe je limit, ale to bude až v tom jižním, no jasný, to je až tady dole a tam jsem ještě nebyl. Tam mě pošle tahle mapová komnata, podle mě. Ředitelka školy promlouvá. Tak jo. Bradavice. Tajné pokoje, nejvyšší potřeba. Počkej, já jsem dal... Ne, nejvyšší potřeba. Komnata s mapama. Daj mi další zkoušku, najdeme další myslánku. A
Přijde asi ten poslední obraz. Už je tam jenom poslední obraz, který s náma nemluví. Tak snad už přijde. Vidíte? 1, 2, 3 a tamhle ještě chybí postavička. Kam přijde další z těch ředitelů, nebo co to je? Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for Ale nejdřív something. musíme splnit Another tuhle zkoušku. repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Tak já jsem dopil pro dnešek. Ještě tu mám nějaký víno a mohl bych si dát s kolou, ale nevím, jestli se mi chce pít víno. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I Našel jsem u nás u Vietnamce tuhle kolu. Is the next trial in the headmaster's office? Úplně obyčejná kola, stojí 12 korun, to je dobrý. that when the time came, the Tak jsem si occupant of hned that koupil office would be 3 a domů. huntress. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. We'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Quest splněn. Ale nepočítá se mi to mezi ty hlavní. Každopádně já jsem vůbec nevnímal, co říkala. Vnímali jste to někdo, co nám řekla? Že se ozve. Najdi místo 3. zkoušky strážce. No a kde to je teda? To mi vysvětli. How will I gain access to the headmaster's office? Perhaps Professor Fig will know what to do. Jo, teď přichází ta zábavná část. Oh yes, tohle je dost dobrá mise. Borci, už jste někdy slyšeli o mnoholičném lektvaru? Teď si ho užijem. He never shuts up about you. I almost had a treasure. Otevři se, sezamy. Hele, vánoční stromeček. Kde je pan profesor Fig? Se blížíme. Tohle je nějaký úkol. Nemá pan profesor u sebe ve třídě nějakou sošku náhodou? Co by se hodila další soška? To není soška. Nebo třeba přímo v kanceláři. Hele, má ji tam. Má ji tam. Já si počkám do noci. We should speak with Mr. Bickle's friends. I believe I can sneak away without drawing my mother's eye. Že ti můžem vzít. And we will devise a plan. Dobré. I think I know how and where to approach the centaurs about Tak, protecting the pane Professor profesore. Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam.
He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Roanoke. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well, you'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait. Přesně tak, proměníme se v profesora Blacka. Change into, and take ages to brew. It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. Jsme profesor Black. Ale borci, už hrajeme půl hodiny, takže si dáme chviličku pauzu. A pak zajdeme jako profesor Black do pracovny. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope. Heslo od profesora Skorpa. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. Okay.